Bye bye, ale já bych se takhle rozhodně neloučila do konce dnešního dobrého rána. Nám nějaká doba ještě zbývá. Já bych spíš sem do studia pozvala ty, kteří nám to omladí, kteří nám to zpestří. Bude tady folklorní soubor Javorníček, který přichází. Tak, holčičky, Gabriela, Tereska, Nikolka, Klárka, s nimi také Marie Čápová, zakladatelka Javorníčku a manažer souboru Javorníček, pan Antonín Malec. Já vám přeji dobré ráno, dobré vítám ráno. Vás tady ve studiu. Vemte místo u nás, dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak, dobré ráno. První otázka pro začátek, máme 6:45, jaké bylo vstávání dneska? Děkuji. Krušné. Vstává se dobře. Teď ale k Javorníčku. Vy slavíte s Javorníčkem neuvěřitelných 50 ano. let. Ano, 50 roku. My jsme s manželem tancovali v souboru Vlajka mládí. A potom, když prostě asi za 2 roky jsme začali uvažovat o tom, že bychom mohli tancovat s dětma, takže jsme založili takový maličký soubor, který se jmenoval Vlaječka. No, potom postupem času se soubor Javorník přejmenoval na Vlajka mládí na Javorník a my jsme se přejmenovali na Vlaječku, na Javorníček. Takže od té doby prostě jak pořád... Jak tu 50? Tak já velice dobře. Je škoda, že tady není už mezi náma manžel, protože ten se tomu velice věnoval. On taky s námi začínal Vladimír Burian, taneční mistr, a pan profesor Vavřín. Takže to byli vlastně tak, takže jsme začínali s tak asi 20 dětma, no a tak se to rozrůstalo, že nás 250. Takže 250 členů má v těchto ano. chvílích Javorníček. Ano. Ta 50. leté výročí připadlo na 9. listopadu ano. a vy chystáte koncerty k 50. výročí a speciální vystoupení, tak co bude a kde to bude? My chystáme vlastně takový výroční slavnostní koncert v Mahenově divadle, které bude, jak jste říkala, 9.11., to je neděle. Budou 2 koncerty, odpolední, večerní, odpolední v 15.30, večerní v 19.00. A chtěl bych vás tímto také pozvat, jestli můžu využít této situace. Bohužel teda už máme skoro vyprodáno, takže ještě pár nějakých lístků potom, kdo by třeba měl zájem, může v předprodeji Mahenova divadla si koupit. Možná byste nám mohl věnovat do soutěže divácké 2 vstupenky. Uvidíme. Uvidíme, to se potom, když tak domluvíme. Jinak ten koncert ten je teda jako celkem dost náročný to připraví vlastně, protože tam se promítne všech těch až 250 dětí, 2 muziky, takže ta choreografie a potom to vůbec to nacvičování je celkem dost náročné, ale myslím, že se nám to povede, protože neděláme to poprvé, děláme to vždycky každých 5 let, takže... Objeví se tam třeba i bývalí členové Javorníčku? Bývalí členové ani ne, protože je to vlastně, jak si... Budou tam tancovat a vystupovat současní, to znamená děti, my máme děti od těch 5 do těch až 18-20 let, takže vlastně celá tady tento věkové kategorie tam budou vystupovat. A co se týče těch souboráků bývalých nebo něco, tak s nimi vlastně zase budeme mít takové posezení u cymbálu, jak se říká, a to bude den před tím. Takže ti, ke kterým se to třeba ještě nedostalo, tak bych je taky rád pozval. To bude vlastně 8.11., bude to od 19.00 v Kulturním centru v Bystrci. Kde teda? Já se optám, během těch 50 let dostali jste se s Javorníčkem do světa? Kam? Jasně, samozřejmě děti už byly hodně byly do toho. Byli v Japonsku, v USA, v Evropě, po celé Evropě, ve všech státech. Já vás přeruším, máme tady krásné obrázky, které běží pod námi, které mohou televizní diváci vidět. Poznáte, odkud to je, kde Javorníček tehdy vystupoval, co to vlastně na těch obrázcích běží? Tady tohle to není vystupování, ale to je na našem letním táboře, který máme za základnu v Žirovnici u Pelhřimova, tam už jezdíme přes 30 roků, takže v roce 2016 nám to všechno vyhořelo, takže jsme museli postavit úplně novou základnu. A díky tedy sponzorům, rodičům, bývalým členům, takže se nám podařilo zase tuto základnu úplně vybudovat znovu. Vy jste říkala, že se Javorníček podíval až do Japonska, kam se teď chystá? Bude no teď sezóna. Zatím ještě nevím. Tak ono je to složitější s těma festivalama nebo vůbec s tou zahraniční účastí, jednak se to musí připravovat nejméně tak rok dopředu a to hlavně z toho důvodu, že to stojí nemalé peníze.
On takový Japonsko, potom když to všechno rozpočítáte, tak vyjde na asi 900 tisíc korun. Takže jak říkala Majka, tak i tady ty sponzory rádi nebo prostě potřebujeme a pomáhá nám taky, to bych rád řekl, město a kraj, bez kterého bychom třeba do toho Japonska se tenkrát nepodívali. Takže, no a co připravujeme, tak máme jaksi rozhozenou síť takhle po světě zase na nějakých festivalech, ale teď konkrétně vám asi neřeknu přesně, že kam by to mělo být, ale chtěli bychom zase někam hodně daleko. A když třeba vycestujete do Japonska, kolik vás letí? Jako všech 250? Ne. To většinou jezdí ta starší kategorie, která už má jaksi dobře nacvičeno všechny ty pásma. A jezdí nás tak kolem 25 asi, no, jako i s muzikou, teda muzikou si, celou muziku si bereme, to znamená cymbál, to je vždycky největší problém to přepravit a tu basu velkou, no a potom už ty menší instrumenty, to už je hračka. Takže je to takový dobrý zážitek, dobrodružství a dětem je to, se to určitě odměna, dělí. Je to určitě odměna. Právě, že já teda mám na starosti zrovna za zařizování těchto zájezdů, tak je to vždycky pro mě taková odměna, kdy prostě ty děcka jsou z toho nadšení a někam se můžou podívat a něco ukážou. Já mám takový dojem, že povídání už tady bylo dneska dost a dost. Tak já bych poprosila Javorníček, aby nám předvedl svoji ukázku, kterou si připravil pro dnešní Dobré ráno. Co pak naše milé mladé dámy zaspívají nebo zatancují? Zaspívají na vás, trošičku zatančí z pásma Husopasky. To je úplně nové pásmo, které máme připravené tady pro tento koncert. Holky, já se vás zeptám ještě, tak máte rádi pohádky? Tak hned potom, jak dospíváte a dotancujete, tak si dáme jednu pohádku. Ale teď máte prostor vy. Malička jsou, husy pásu, tancovala bych já, až se třásu. Tancovala bych já, až se třásu. Třeba jsou já, malušenka, tatíčkova bývám holuběnka. Tatíčkova bývám holuběnka. Čije, děvče, tej červenej kacabajce. Čije, děvče, to je děvče mé. A proč, a zač, a proč, a zač, a nač. A proč, a zač. A proč a zač a nač? Čije, děvče v tej červenej kacabajce? Čije, děvče, to je děvče mé. A šli panenky silnici, škabrašky bry za vrbami, potkali je myslivci. Škabrašky bry za vrbami, potkali je myslivci. Když chtěla husy pás, měla si jich dobře pás, měla si jich nepůšťat. Ej, přes zelený háj. Když chtěla husy pás, měla si jich dobře pás, měla si jich nepůšťat. Ej, přes zelený háj. Holky, kde máme husy? Tak děkujeme. To byl Javorníček v Dobrém ránu na Dvojce. A teď pro děti Raníček, pohádka o skřítku Racochejlovi, jak našel mídlo.